Následující reportáž přichystali dětští členové cestovatelské expedice 7x7 Family. Tentokrát vás zavedou do malé vesničky na jihu Francie. Ve vesnici Rouvaise-des-Brousses žije pouhý 280 obyvatel. I když je tu všechno malé, tak tu mají školu se 2 třídami, knihovnu, poštu nebo obchod, ve kterém je dokonce vše bio nebo od místních pěstitelů. Co zde mám rád, je atmosféra a že tu není moc lidí. Je to tu sice trochu malé, ale to je normální. Nejradši zde nakupuji maso a pak hlavně čokoládu. Radnice je tu také malá a navíc je i pro malé. Každý měsíc tu zasedá rada vesnice, která je rozšiřena o 6 malých zastupitelů, kterým je od 8 do 18 let. Ale to, co je v Rouvaise podle nás nejzajímavější, je její ludotéka. Ludotéka je podobná knihovně, ale místo knih půjčujeme hry. Na rozdíl od knihoven ale také vysvětlujeme, jak se každá hra hraje, což se u knížek nemusí. Slovo ludotéka pochází z latiny, ve které ludus znamená hra. Představte si, že jich tady je přes 1700. My jsme navíc mobilní ludotéka. Takže lidé nechodí jen k nám, ale naopak i my jezdíme s našimi hrami na nejrůznější místa, především za dětmi do škol, školek nebo na různé oslavy a poutě, ale také za staršími lidmi do domu seniorů. V celé Francii je přes 1500 ludoték. Ludotékař je dokonce profese, která se učí na univerzitě. To je od nás v Francii vše a zase někdy příště. Ahoj!